Barte! Koukej, co umím. Přestaň vyvádět, nebo tě zatáhnu do mrtvýho bodu téhle kamery a tam... Tati, sleduj mě. Skáču kufr. Já si ten tiket koupím, Apo. Nebylo to 50? Vsadil bych je na psí dostihy. Jako by ten nákup někdo vztechy zmuchlal. Zajdu si k Vočkovi. Lední frajer vyhrál los, Smolař Homer utřel no... Ale i před tou výhrou jsem byl nejšťastnější chlap na světě, protože mám takovýhle kamarády.